Takže ahoj přátelé, krásné dobré ráno, krásné sobotní ráno. Přátelé, dneska máme 22. června a jedeme do Troje na rybářské závody Pražská muška, přátelé. A já se na to moc těším. Hele, v noci trošičku sprchlo, bylo to i s bouřkou. To znamená změny tlaku a tím pádem i nevyspytatelné braní ryb, přátelé. Jo. Takže já jsem poslední týden špekuloval, vymýšlel, byli jsme vlastně i trénovat minulý týden, zjistili jsme, že ryba v podstatě nežere, samozřejmě, že ta noční bouřka to mohla malinko změnit, ale k tomu k lepšímu, ale na to nebudeme sázet. Ale já jsem vymyslel jednu techniku a budu se snažit držet celou dobu závodu. Ale s Václavem jsme se, přátelé, domluvili na tom, že Václav pojede klasickýho Francouze, jo, bude chytat kontaktní nymfování a po případě, ale když to nebude absolutně brát, tak tam zkusí tu moji techniku, kterou vy dneska uvidíte na videu, přátelé. Dneska si vás ale připnu a užijete si dnešní závod s náma. Hele, takže přátelé, já jedu do té garáže a uvidíme se u vody. Určitě se pozdravíme s klukama, hele, dáme si něco dobrýho k snědku, něco dobrýho k pití určitě. No a já doufám, že si to všichni hlavně užijeme, že se nikomu nic nestane, hele, a bude sranda. Takže přátelé, zatím se mějte hezky, ahoj a uvidíme se u vody. Přátelé, hele, zjíždíme teďka kolem zámečku, hele, dolů k vodě, k Vltavě, hele, pokecáme s klukama, probereme techniky, tady to pěkně houpá, hele, a jdeme teďka si vyzkoušíme, mám tady připravený, hele, dva pruty a chci vyzkoušet, hele, který z nich bude lepší v kombinaci s navijákem, který k němu mám učený od Járy, hele. No, ale tadyhle teďka, tadyhle můžeme přejet, sjet a přejet, přátelé. No jo, ale už se to schází. Přátelé, to je neuvěřitelný. Přátelé, já vás vítám ještě jednou, hele, na závodech Pražská muška, ale máme tam nějakou obludu. Hele, přátelé, mrkejte na to, hele. Prut úplně ohnutý, rána do prutu, hele, úplně šílená. Naprostá fantazie. Tak, hele, co to je? Konečně bychom se na to mohli podívat. Drží se to u dna, tyhle, to je, ale furt to jezdí, přátelé. Furt to jezdí, mrkejte na to, no to je bomba, hele, fantazie. No to je skvělý, hele, co to je? Ty vole, přátelé, to je kudla, to je štička, ty vole. Hele, musíme opatrně, přátelé, opravdu opatrně. Je krásně v koutku.
A zase odjíždí, přátelé. Tak. Potřebují dostat k sobě. Hodně opatrně, přátelé. Hodně opatrně. Opravdu bych ho ani nechtěl přijít. Ty vole, ta si bere, hele, ta si bere. Ještě zkusili dostat k sobě. Jo! Pecka, přátelé, ta je nádherná. Moc pěkná haleštička. Tak, hele, koukejte na naší oblíbenou lurku. Tak. Ale pro jistotu si ji zvážíme. No, jako jsem právě nevěděl, jo. Čo, potíž váš? Rovný 2 kila. Rovný 2 kila. Super. Ale kusí, uděláte mi fotku s ní? Jo, jo, určitě. Když tak mě blízky, a pak si to pošlem, jo? Jo, jo. Rovný 2 kila. Co má to za čísla? 4, Dvořák. Tak to tam zahláš. No jich se podělat, tyhle, co budu dělat, tady mám už jenom tady ten gumový hajzl, tyhle. Mám číslo 4, Ozák, 2 kila. Dobrý. Jo, postup. Máš jí, jo? Jo, jo. Dobrý. Já vám to tak pošlu, až tak vody v obědový pauze. Jo, jasně. To je vědná. Uteč, vody, super, paráda, díky, kucí. Myslím, že dáme nahoře má taky nějaký ryby, jo, hele. Jo, jo, my tam půjdeme, za váma, no. V pohodě, super, díky. Přátelé, ještičku máme, hele, puštěnou, zváženou, sečtenou, přiznanou. Takže jdeme tam poslat, hele, naší oblíbenou, hele, no prostě, hele, to je naše lurka. Ta zvítězí, hele, to je vítězná moucha, přátelé. To je naprostá fantazie, hele, jdeme na to. Jdeme to tam poslat. Tome, běž dolů. Hele. A chytli jsme ji, přátelé, vytáhli jsme ji, a to i bez lanka, jo? Krásná 2 kilová štika. Moc pěkná věc, hele. Moc pěkný úlovek, přátelé. Moc pěkný. A můžeme to tam, hele, poslat znova.
vypadá to, přátelé, že rozhodnutí, hele, vyprdnout se na drobný nymfování a tahat prostě se jakoby spíš větší nástrahy s viděnou prostě jakoby nějakýho většího úlovku se evidentně asi vyplatila. Jo, pořád teče teda relativně hodně vody. Namočíme, aby nám to pěkně klouzalo a jedem. Tak co, Peťané? Tak co? Tak co? Zero? Doufám, že Václav něco nechytal tebe, já jsem, mě spadnul bolen jeden. Jo? To je v prdeli, co.